Vánoční všední dny každé ráno v 8 s nejskvělejšími filmy na Minimaxu. V pondělí můžeš oslavit s Tomášem Víznův den, fandit Hirovi, aby se stal znovu pánem kolejí a vypravit se po stopách ztraceného pokladu. Úterý dopoledne můžeš strávit s Holly a jejími přáteli, ve středu se můžeš setkat s hrdinou v poušce, hasit požár s Sesamem v Pontypandy a pomoct mu v pátrání po pohádkovém pokladu. Každý čtvrtek se můžeš spolu s My Little Pony Equestria Girls připravit na pořádný mejdán. V pátek se zase můžeš setkat se svými oblíbenými mazlíčky, která teď mají pro tebe ohromné překvapení. Každé pondělí v 8 Tomáš, v úterý Holly Hobby, ve středu Požárník Sam, ve čtvrtek Equestria Girls, v pátek Mazlíčci, opakování každé odpoledne ve 4 tady na Minimaxu.